jasně, a kde jsou ty věci? Neboj, už se nesou. Jau! Ježiš, pusti tu ruku, sakra! Nevidíš, že jsem těhotná? Co se stalo? Dostala jsi to, si zasloužila, to se stalo. Chytili jsme ji u těch šatů. S nůžkama. Kdybys nebyla taková povýšená kráva, tak se ti to nestalo. Já jsem po ní chtěla, aby mi šla za svědka, ona odmítla. Asi pro ní nejsem dost dobrá. Sama si za to můžeš. Na dně je pár kousků, co jsou v pořádku, ale jinak. Ne. Zavolám na ní policajty, je to blázen, tohle ti musí zaplatit. Ježiš, sama seš blázen, já tě budu žalovat.